Ty koko, ty tím, že tady jsou úplně nejlepší. Pilot se začne znovu, ale nikdo tam možná jít prostě. Nebo fajtím hodinu. Jíba konečně. Oh! 60 AP, no mám. Tím bych na něj vybil s M-kou, jakoby. Ty koko, to nemám se, no. Je to retard. Taky tato. Ty typci, proč jsi sem nebaný? Ty koko. Takhle jo. I kakac.